Není asi nikdo, kdo by neznal volejbal, ale se mnou už je tady Marek, aby nám ho přeci jenom trošku blíž představil, hlavně tady na Sportáčkovi v Ostravě. Tak dobrý den, Marku. Dobrý den. Volejbal, to je sympatický sport. Proč by s ním měli děti začít? Tak sympatický sport, to jste řekla správně, je to kolektivní sport, kde se děti učí vzájemné komunikaci mezi sebou. Problém trošičku volejbalu je to, že je velmi náročný na techniku, nicméně ta se dá zvládat. A i možná proto tady máme sousedící sport ringo, který je volejbalu velice podobný. Pouze místo míče se hází s kroužkem, což je jednodušší a zvládnutelnější na techniku. A během ringa není potom problém přejít na ten volejbal, který je teda technicky náročnější. Teď se nám tady kluci teda trošku a už začínají hrát. Před chvíličkou se nám tady flákali, už jsem je chtěla malinko povzbudit, ale už je tady probíhá hra v plném proudu. Od kolika let vlastně se děti mohou hlásit do vašeho klubu a pojďte možná váš klub trošku představit? Tak do našeho klubu se mohou hlásit děti od mladších žáků, to znamená, nabíráme ročníky, teda začnu těch nejstarších od těch ročníků 99, ale až ročníky zhruba těch 2006, takže kolem těch 10 let. Takže volejbal, ringo a sympatický Marek, to je pozvánka ke stanovišti číslo 40 tady v Ostravě. Super.